Na Moskevské vznikne nový přechod pro chodce. Další parkovací místa přibudou na Skalce. Bývalá škola půjde k zemi za 3 miliony. Dlouholetá snaha karlovarských obyvatel části Tuhnice o nový přechod pro pěší je u konce. U zastávky městské hromadné dopravy Moskevská ve stejnojmenné ulici vznikne po 7 letech žádostí. Přechod na prochodce na Moskevské ulici je ve stádiu psání výběrového řízení, kde bychom chtěli začít realizaci v polovině srpna, tak aby do konce září to bylo hotové. Cena před tendrem je 1,9 milionů, po tendru uvidíme. Bude tam vlastně dva zálivy na autobus, ostrůvek prostřední, kde budou vlastně přechodová místa a snížená rychlost, protože to dneska je závodní dráha. Petice, kterou již dříve podepsalo okolo 250 občanů města, splní svůj účel. Lidé budou moci bezpečněji procházet místy, kde dosud byly dva přechody od sebe vzdáleny okolo kilometru. Další přechod pro chodce bude na ulici Pražská. Je z Hůrek, kde vlastně na žádost rodičů, kde děti chodí do jazykové školy, není přechod, kde to dřív zabezpečovala policie městská, takže teď tam budeme dělat přechod tak, aby jsme splnili podmínky pro přechod žáků do školy. I zde by se měl termín dokončení pohybovat na přelomu září a října. Velký projekt zlepšení dopravní infrastruktury na chebském sídlišti Skalka pokračuje dalším dílčím krokem. Od roku 2012 na sídlišti vzniklo například parkování v ulici Lesní. Loni bylo uvedeno do provozu velké parkoviště s 99 místy u věžových domů v ulici Přátelství. Je to další etapa velkého projektu změny parkovacích míst na sídlišti Skalka, kde bychom rádi se věnovali celé té lokalitě postupně a ve všech ulicích navýšili kapacitu. Takže tak, jak vzniklo těchto 99 míst, tak tady vzniká dalších 13, které v podstatě, dá se říct, navazují. Je to ve stejné oblasti, akorát posunuté o trošičku více do svahu. Projekt bude i nadále pokračovat. Projektujeme i další oblasti, ale přiznám se, že jsem se do těch projektů díval, že to budeme muset projednat trošku i s místními obyvateli, protože jsou samozřejmě oblasti, kde to zasahuje více a jsou oblasti, kde to zasahuje trošku méně. Tato je taková lepší lokalita, velké paneláky, velké odstupy, tam se dá to parkoviště lépe schovat než mezi ty nižší panelové domy, kde by to více zasahovalo do zeleně. Skalka je na tom relativně lépe oproti jiným sídlištím, je to část od části, i tam jsou určitá místa, která jsou problematická. Asi nejhůř je na tom takzvaný malý Zlaťák, tam ta situace je skutečně tristní a sice máme projekty na to, jak to maličko navýšit, ale velmi rychle se zastavíme a v podstatě bez toho, aby tam si možná i lidé vybudovali nějaký parkovací dům, tak to nebude možné řešit. O něco lepší situace je na sídliště Zlatý vrch. Zde byly v rámci projektu IPRM upraveny komunikace i parkovací místa. Ostatní sídliště ve městě trápí podobný problém s nedostatkem parkovacích míst. Další osud bývalé 4. základní školy v Sokolově dostává jasné kontury. Současně s výběrovým řízením na demolici město vybralo projektanta nového zařízení sociálních služeb. Je to poslední a definitivní krok. Teď mluvíme samozřejmě o tom, že 4. základní škola už prožívá své poslední chvilky. Rada města včera schválila vítěznou nabídku na demolici, která by měla začít v průběhu měsíce října. Hotova by měla být do konce roku 2016. Vítězná firma nabídla cenu včetně DPH něco málo přes 3 miliony korun, což je pro nás velice příjemné zjištění, protože my jsme samozřejmě počítali s o něco vyšší částkou. Nicméně částku, kterou díky této nabídce ušetří město, tak už hned budeme alokovat právě na výstavbu nového zařízení, které v tomto místě má vzniknout. Demolice nebude vůbec jednoduchá. S budovou totiž sousedí tělocvična a bývalá družina s jídelnou, kde bude zařízení chodovského poskytovatele denního stacionáře. Navíc je ve škole fungující výměník, který zde zůstane. V žádném případě to obyvatele, které přilehlý výměník zásobuje, neohrozí. Byla to jedna z nutných a samozřejmě z těch nejdůležitějších podmínek pro všechny, kteří se hlásili do realizace této demolice, museli ve svých záměrech počítat s tím, že výměník ve své funkčnosti musí být zachován. To znamená, že pro ně to byla opravdu velká komplikace v té demolici, protože tam budou muset postupovat velice opatrně. Přilehlé budovy, které kdysi patřily ke 4. základní škole, tam zůstávají. Samozřejmě tam zůstává
tělocvična, která prošla rekonstrukcí. A mimochodem i ta tělocvična bude vhodným doplňkem právě ke službám, které budeme nabízet na nějaké relaxační cvičení. Co se týče bývalé jídelny, tak tam už je jeden z poskytovatelů sociálních služeb, který tuto budovu dostal darem a nyní je ve fázi, kdy žádá o dotace, aby tam vznikl prostor pro služby, které nabízí. Já jsem ještě chtěl dodat, že my samozřejmě víme, že ten čas je neúprosný a že opravdu tady musíme konat velice rychle, takže Rada města včera schválila zároveň společnost, která bude realizovat projektovou dokumentaci pro výstavbu nového zařízení. Tento projekt by měl být hotový do 31.3.2017 a pak už je možno realizovat opravdu výstavbu toho nového zařízení. Vítězná firma dala nabídku něco málo přes 2 miliony korun na zhotovení této projektové dokumentace. No a my už dlouhodobě pracujeme na tom, aby jsme zajistili financování nejenom té prvotní investice, která bude podle našich odhadů něco do 100 milionů korun, ale zároveň, aby jsme také zajistili financování následného provozu, a to jak ze strany krajského úřadu Karlovarského kraje, tak samozřejmě ze strany města. Po návštěvě podobného zařízení pro seniory v Bavorsku má město jasnou představu o parametrech toho svého. Tím nejdůležitějším záměrem je, že my bychom tu službu chtěli poskytovat a nabízet opravdu velice, velice komfortní, to znamená na nadstandardní úrovni pro všechny obyvatele města Sokolova. To znamená, že počítáme vysloveně s jednolůžkovými, maximálně dvoulůžkovými pokoji. Je tam v nabídce nebo v našem návrhu je 45 jednolůžkových a 15 dvoulůžkových pokojů. Úplnou samozřejmostí je, že každý pokoj má svoje vlastní sociální zařízení. No a pak samozřejmě už tam musí přijít takové ty komunitní místnosti, musí tam přijít takové to nezbytné vybavení, nějaká možná rehabilitace, relaxační zahrada. Zkrátka všechno toto musí architekt, musí projektant do toho svého projektu, do toho svého záměru realizovat. Od kraje má město příslib, že 60 lůžek zahrne do systému v rámci sítě poskytovatelů sociálních služeb, který by na ně město získalo prostředky na provoz. Hrad Céberk na Chebsku se stal v sobotu 23. července místem pro retro zaslíbeným. Konala se zde největší akce roku, kterou Františko-Lázeňské muzeum pořádá, a to historický jarmark. Tentokrát na téma převážně 50. a 60. let minulého století. Začali jsme včera, v pátek, letním kinem. Promítali jsme tady film Kočár do Vítně, což je film z roku 61. Přišlo sem 50 lidí, což si myslím, že vzhledem ke konkurenci ostatní akci je výborná věc. No a v poledne tady bylo 300 lidí, což si myslím, že pokud vydrží počasí, jak je do teďka, i když nám teď trochu sprchlo, tak možná překonáme rekord z minulého remarku, kdy tady bylo 800 lidí a že se přiblížíme k té tisícovce. A jeho přání nakonec bylo vyslyšeno. Během dne si našlo na hrad Céberk cestu 1300 návštěvníků. Mohli si vybírat z bohaté nabídky stánkového prodeje, kde byly zastoupeny i oblíbené regionální potraviny jako uzeniny a sýry. A to kromě toho, že jsou tady stánky takový, dá se říct, běžný, který je možno vidět i na jiných akcích, tak tady máme třeba zahrádkáře, chovatele, máme tady skupinu dám, které pletou, a je tady prostě možno vidět věci, které byly právě běžné v 50., 60. nebo třeba i v těch 70. letech. U vchodu do hradu vítali návštěvníky automobiloví veteráni a hasičská technika. S dopravou na akci pomohl i historický autobus s kapacitou 50 míst, který kvadlově jezdil mezi hradem a Františkovými lázněmi. Já jsem přijel dneska s historickým autobusem Škoda 706 RTO Lux, takzvaný. To je zájezďák v originální barvě. Je to rok výroby 1961, takže 55 let starý, je po renovaci 11 let. Je to motor Škoda, šestiválec řadovej. Má to obsah 1198 a 117 kW, tak zhruba nějakých těch 180 koní. A lidi teda na to reagují docela hezky, vzpomínají na staré časy. Jo, docela bych řekl, že jsme byli teď plní, i tam asi 5 lidí stálo. V autobusu bylo možné si prohlédnout jednotlivé části, pokochat se detaily a dotknout se historie. To je velmi populární samozřejmě, takže autobus sem z Františkových lázní jezdí plný. Je dobře, že ne zpátky plný, protože lidi zůstávají u nás na hradě. Máme za sebou cirka, řekněme, třetinu programu, teď se akorát hraje pohádka pro děti a už tady se nám hemží jazz band, který právě přijel z Plzně. Jsou velmi dobře vyšňoření a myslím, že to bude velká zábava, s tím začneme ve 2 hodiny. Ten úplný začátek hudební matiné se skupinou Ota Pastel,
Skalka a přátelé. To byl takový, řekněme, hudební vtípek, protože se jednalo o filmové šlágry 50. a 60. let z různých známějších i méně známých filmů a myslím si, že obzvlášť starší generace ročníky si velmi dobře zaspomínali na hudbu svého mládí, takže doufám taky, že teď tím, že budeme mít jazz ještě ve 2 hodiny a potom rock and roll, tak to taky trošku rozpohybuje publikum a třeba se někdo i zatančí. To je letiště mé touhy nesmělé, mé touhy po ráji. Proč uhýbáš těma svýma očima, proč letíš do dálky? Pro děti měli organizátoři připravené kromě soutěží a dílniček také představení. A protože zrovna ve chvíli, kdy mělo přijít na řadu, se přehnal déšť, odehrála se pohádka o volkovi, jak šel na studia v obřadní síni hradu. Když máte tohle inteligentní zvíře, dejte ho na studie. A až vyštuduje, bude z něho velký pán a bohatě se vám odmění. Program Retro jarmarku na Séberku běžel až do 10. hodiny večerní. Rozsáhlá rekonstrukce muzea Karlovy Vary, která začala loni v srpnu, jde do finále. Stavební práce jsou hotové, nyní se dokončují interiéry. Přesný termín slavnostního otevření muzea zatím není pevně stanoven. Stane se tak na jaře příštího roku, u příležitosti 150. výročí založení muzea. Fasády ze všech 3 stran objektu mají termín do konce října a dokončení interiéru jako vlastní expozice je do konce listopadu, přičemž následovat bude aranžování exponátů, zkušební provoz audiovizuální technologií, což máme hraniční termín březen příštího roku. Vedení muzea se snažilo získat na rekonstrukci objektu příspěvek z norských fondů. S žádostí ale nakonec neuspělo. Financování projektu tak převzal Karlovarský kraj, který zajistil kompletní proměnu zastaralého muzea. Karlovarský kraj financoval tuto rekonstrukci částkou celkem 12,7 milionů a zahrnovala všechna podlaží muzea, vnitřní uspořádání, dispozice, přípravu na nové expozice a rozvody a podobně. 30 let stará expozice muzea, nabitá unikátními exponáty, už neodpovídala současným výstavním trendům. Nyní se ale mají návštěvníci na co těšit. Instalačně bude expozice velmi moderní, bude doplněna audiovizuálními prvky, které ale budou v rovnováze s cennými exponáty. Taktéž zde bude nová oddechová zóna pro děti, budeme zde mít celou expozicí vedenou takzvanou haptickou neboli dotykovou stezku. Dětská cesta tady bude. První patro muzea se bude věnovat založení a historii Karlových Varů. Druhé patro bude zasvěcené přírodě Karlovarska, archeologii a historii regionu. V dalších sálech se návštěvníci dozví zajímavosti o balneologii, architektuře města nebo o významných lázeňských hostech.